Zhruba polovina ledna, konkrétně 12. ledna roku 2021, já natáčím ve Volarech v letošním roce podruhé. Poprvé to byl pan starosta, tentokrát radní Zdeněk Háva. Logicky budu se ptát a nemohu začít jinou otázkou, než pokud dobře počítám, tak vy ve funkci radního jste 26 až 27 měsíců přibližně. Na začátek takové malé ohlédnutí. Co vám těchto 26 měsíců dalo, co vám vzalo, jak jste se s tím popral, když to řeknu takto lidově? No já jsem, je to pravda, že jsem mandát mám, teďka jsem v polovině mandátu, jsem zhruba 2 roky od začátku. No co mě to dalo? V podstatě jsem v tomto směru nováček, ale snažím se naučit všechny ty věci kolem řízení města, proniknout do toho, abych byl platným členem rady města. A akorát, že jsme spadli jako nováček, v podstatě jsem spadl do takové doby, že loňský rok byl teda úplně šílený, to tak všichni víme, kulturní akce se nekonaly, ale to město prostě běží a snažíme se s tím poprat a snažíme se plno věcí jako zařizovat, aby to fungovalo dobře. Vy jste to krásně řekl, být plnohodnotným členem rady, zastupitelstva, toho užšího vedení města, je to dřina? A zase to řeknu lidově, je to dřina? Tak vzhledem k tomu, že jsem poměrně zaměstnaný člověk, tak to samozřejmě všechny věci se musí odehrávat v mém volném čase, i když jako i v práci v podstatě jsem schopen se nad něčím zamýšlet, to, co se kde děje, nebo konzultovat, ale tak dřina to není ve správném slova smyslu, ale je to docela dost o přemýšlení, i jako někdy ty spánek nějaký to ukradne, protože ty rady města jsou každých 14 dnů a ty věci jsou celkem i někdy složité. To znamená, podle vašich slov, snažíte se, neberete to na lehkou váhu, sám jste řekl, že loňský rok byl šílený z pozice samozřejmě koronavirové doby a určitě to byl problém, i vy jste zmínil, že toho času příliš nemáte, podnikáte, máte obchůdek, to znamená, dotklo se to i vašeho podnikání. Logicky. No tak logicky v podstatě v první vlnu tu jsme přečkali se ctí, to se skoro nic nedělo, ale teď ta druhá vlna je složitá i pro moje zákazníky a pro občany v podstatě veškerý ve Volarech a v celém státě, ale lidi mají teďka už obavy chodit mezi lidi a je to samozřejmě i znát na tom fungování toho mýho obchodu, ale snažíme se to v rámci výjimek z těch koronavirových opatření to vést prostě tak, jak jsme to vedli a zatím se to jako daří. A je to i díky vlastně občanům a zákazníkům, kteří mi tam rádi chodí a my se o to. My spolu natáčíme vlastně podruhé, poprvé to bylo zhruba před rokem, pokud si dobře vzpomínám. A vy jste tenkrát říkal, že určité nápady máte, určité nápady možná se povedlo realizovat, i když ten, jak jsme řekli, již několikrát ten loňský rok byl složitý. No určitě povedlo se plno věcí, jak už o tom mluvil i pan starosta, ale my hlavně se snažíme jakoby koukat se do budoucnosti, i když to bude velmi složité, tak teďka další věc, já bych rád, aby se nám podařilo prostě další sportoviště tady ve Volarech udělat a to je už několikrát zmíněný i panem starostou Pump Track, což je zařízení pro jízdu na kole, kolečkových bruslích a různých jiných kolečkových mašinkách. A je to hlavně věc, i když je covidová doba, tak na tomto sportovišti by se v podstatě dalo fungovat přes léto normálně, není to žádná hala, takže na to se těším, jestli se nám podaří získat dotaci a zrealizovat to v letošním nebo maximálně v příštím roce. Takže to je jedna z věcí a jinak to vidí občané určitě kolem sebe, co se nám povedlo udělat. Ulice pod kostelem je zrekonstruovaná, ulice u nádraží vlastně zbyzely po x letech muldy, takže tímto způsobem v podstatě se hodláme pokračovat. Pokud na to budou samozřejmě finance, které, jak víme, tak letošní rozpočet bude složité ho ani ne tak jako naplnit, ale já věřím tomu, že se podaří ty příjmy nahradit, jakoby, že ten stát se k tomu postaví čelem. Vy jste se teď dotkl rozpočtu na rok 2021, samozřejmě s tím souvisí i takové krátké ohlednutí do prosince, kdy proběhlo poslední jednání zastupitelstva města Volary. Já se konkrétně zeptám na vodné stočné vás a teď, když odmyslíme tuto část zastupitelstva nebo tento bod, tak asi tím stěžením bodem byl právě rozpočet na letošní rok.
Z vašeho pohledu dá se k tomu něco říci, kromě toho, co jste řekl? Tak vlastně jakoby ten rozpočet, tvorba toho rozpočtu nebyla vůbec jednoduchá, ale máme plno příspěvkových organizací, které zajišťují ten chod té obce, takže v podstatě ty mandatorní výdaje už sami o sobě jsou dosti vysoké, takže na další investice to není úplně jednoduché ty peníze sehnat, ale jelikož určitě se seženou nějaký dotační tituly, tak ty zbylé peníze budeme chtít využít jakoby jako doplatek těm dotacím, aby jsme se na některé projekty, které máme, jsme se dostali. Samozřejmě, že to ukáže doba, jestli by to šlo udělat i nějakou úsporou nebo něčím takovým, ale tam ty to nevidíme úplně jednoduše, aby se dalo spořit uspořit v rozpočtu něco, aby se to na těch provozních výdajích. Zmínili jsme loňský rok 2020, složitý. Jste optimista, že rok 2021 vyzní lépe, že v současné době očkování pomůže a že třeba i druhá polovina roku už bude, dá se říct, normální? Jste optimista? Já jsem určitě optimista, já ve své podstatě. A myslím si, že ta covidová doba prostě nás musí naučit jenom to, nikdo nepřijde za půl roku a neřekne, je to v pořádku, můžete dělat, co chcete. Já si myslím, že se musíme s tím srovnat, naučit se to v těch svých myslích prostě brát tak, že to nebezpečí tady bude vždycky, začít se chovat tak, aby jsme buď toto nedostali, nebo se naočkovali, byli k sobě víc ještě ohleduplní a myslím si, že se s tím musíme srovnat, že to úplně bez toho nebude. Ale jsem velmi optimista. A teď ten zmíněný bod vodné stočné při prosincovém jednání zastupitelstva města Volary. Já samozřejmě vím, a protože jsem byl přítomen, vy jste byl v tomto směru na zástupce firmy Čevak velice aktivní, to znamená, vy jste si asi prostudoval to navýšení vodného stočného zhruba o 3,50, pokud se nemýlím. No ano, my vlastně v podstatě ve spolupráci s paní místostarostkou Janou Bartovou a vlastně s radou města jsme se podíleli na návrhu té, nebo na schvalování té kalkulace, kterou navrhoval Čevak pro letošní rok, tak k navýšení tam došlo v podstatě v procentuálním nárůstu, to je vlivem inflace, vlivem různých věcí, to jako odpovídá tomu. Nešlo o tu výši toho vodného stočného, ale šlo o tu strukturu, jak k ní jako dojít. My jsme v loňském roce v podstatě převzali další vodohospodářskou infrastrukturu a to je na mlýnech, kde je čistička, kde je to, takže tam je pochopitelné, že k tomu navýšení nějakému by mělo dojít. Ale můj takový hlavní zájem o to byl v té souvislosti, že během 2 let, kdy já jsem zastupitel, došlo k celé řadě vlastně poruch na vodovodním řádu, která dřív jakoby nebývala podle nějaký studie. No a ještě došlo k velké havárii vlastně při těch deštích, kdy došlo ke kontaminaci, takže když nám přišly tyhle ty finance, tak jsme se rozmýšleli nad tím, jestli ten náš dlouholetý obchodní partner, jako je Čevak, jestli se dostatečně stará o tu infrastrukturu naší, jestli dokáže předjímat tyhle ty věci. Takže i na tom základě jsme v podstatě chtěli, aby i ty peníze odpovídaly tomu, aby se ta infrastruktura podařila obhospodařovat tak, aby k takovým excesům nedokázalo. Jakoby. Takže... To znamená, pokud tomu dobře rozumím, vy jste to sám řekl, nešlo o to navýšení, to zase není tolik 3 koruny, ale o to, jestli ta síť, co se týká kanalizací a vodovodů, je dostatečně opravována, prostě nějakým způsobem vylepšována. Co vlastně ti občané a ti spotřebitelé tím vodným a stočným za tu platbu vlastně dostávají? Jestli prostě ten náš obchodní partner se o to stará tak, aby ten náš majetek dokázal spravovat, aby jsme byli bez problémů toho. Na těch vodních zdrojích je to vidět hlavně, aby nedocházelo k takové havárii, jako ty, které došlo. Jak jsem řekl, na tom prosincovém jednání zastupitelstva města Volary byli přítomní zástupci firmy. Uspokojili vás jejich odpovědi? No, já jsem hlasoval vlastně proti, takže mě to úplně neuspokojilo, protože na té struktuře neustále pracujeme a snažíme se do toho proniknout, protože ta situace nebo ta kalkulace a tyhle ty věci nejsou úplně jednoduché, nedá se tam říct, a je to dobře, je to špatně, ale prostě do té struktury se snažím proniknout a
ještě se o tom budeme určitě bavit s naším obchodním partnerem, protože my v podstatě teďka se chystáme opravovat čističku odpadních vod, vodní zdroje se budou dělat nové, takže tam budeme žádat o dotace a tam určitě bude potřeba s provozovatelem ještě jednat a určitě vybírat ve veřejné soutěži jako toho, takže tam ještě se o tom budeme určitě dál bavit. S paní místostarostkou jsme tak nějak vytvořili takový dvoučlenný tým a nějak se snažíme vzájemně doplňovat, kde ona to má v gesci jako paní místostarostka, jí pomáhám jakoby s tou ekonomickou stránkou. Mám taky nějaké známé a poradce, kteří se v tomto orientují. Jak zmínil pan radní Zdeněk Háva, vy už se spolupracujete, co se týká jednak infrastruktury vodného a stočného ve městě Volary a v podstatě týkalo se to i posledního jednání zastupitelstva města Volary v prosinci. To znamená i na vás otázka, paní místostarostko, co se vyřešilo a nebo nevyřešilo na tom prosincovém jednání, co se týká vodného, stočného a právě zmíněné infrastruktury. Předně bych chtěla říct, že jsem strašně ráda, že pan Háva si to vzal za své a pomáhá mi s touto nelehkou problematikou. Na cenu vodného a stočného má vliv spoustu faktorů, jak vnějších, tak vnitřních. Jsem ráda, že máme z provozovatele společnost Čevák, která nám pomáhá s touto situací. Když jsem nastoupila na pozici místostarostky, vždycky se tradovalo, že místostarosta má na starosti mimo jiné i vodovody a kanalizace a vlastně technickou infrastrukturu ve městě. Nějakým způsobem jsem se tím prokousala. Zjistila jsem, že vodovody jsou staré ze začátku 19. století, kanály jsou ze 70. let minulého století, tudíž logiku věci dává, že se vlastně množí havárie na kanalizačním potrubí, na vodovodních potrubích. To všechno vlastně má vliv do ceny vodného stočného. Jedna z věcí, která je veliká, jedna z velkých kroků města, je, že jsme v loňském roce převzali od Státního pozemkového úřadu čistírnu odpadních vod na Mlýnech, vlastně v Budějovické ulici na Mlýnech. Tam vůbec nevíme, v jakém stavu je právě potrubí vodovodní a kanalizační. Tenkrát podle informací, co jsem se dozvěděla, stavěly státní statky a předpokládáme, že bude v havarijním stavu, tudíž vlastně i tento krok města se promítl do ceny vodného a stočného nebo do kalkulace ceny na příští rok. To znamená, podle vašich slov, to navýšení přibližně 3 koruny, 3 koruny 50 je přiměřené vzhledem k tomu, že, jak jste řekla, ta infrastruktura ve Volarech, co se týká vodovodu, je složitá. Je zastaralá. Jo, vlastně technická infrastruktura v našem městě je hodně stará, takže myslím si, že je to hodně přiměřeno. Je to odhad i ceny, protože nevíme, provozní náklady vlastně, nejsou známy provozní náklady na čistírnu odpadních vod a na vodovody právě na těch Mlýnech. Takže je to prostě situace složitá a má všechny tyhle ty kroky mají cenu vlastně, nebo vliv na cenu vodného stočného. A myslím si, že to navýšení je přiměřené. Na tom prosincovém jednání byli přítomní zástupci firmy Čevák. To znamená, já jsem se takto zeptal i pana Zdeňka Hávy. Jejich odpovědi byly z vašeho pohledu dostatečné. To znamená, ta reakce na to navýšení vás uspokojila? Z mého pohledu ano. Protože právě mám na starosti vodovody kanalizace, vím, v jakém je to stavu, vím o všech havárií, byla jsem na čistírně odpadních vod, byla jsem na předání nové čistírny na Mlýnech, vím, v jakém je to stavu, takže z mého pohledu ty odpovědi byly dostačující. Já jsem teda spokojená s prací společnosti Čevák. Obzvlášť v loňském roce, kdy jsme měli tady problémy na vodních zdrojích,
Měli jsme špatnou kvalitu vody, zareagovali hodně rychle. Myslím si, že kdybychom si provozovali sami, nebyli bychom schopni takový počet cisteren v tak rychlém čase zabezpečit. A práce vlastně na těch vodních zdrojích by byly tak pro nás složité, že si nedokážu představit, že bychom si provozovali vodovody a kanalizace sami. Hmm. Tak, možná ještě jedna otázka, která tak úplně nesouvisí, ale částečně souvisí. My jsme společně natáčeli zhruba před půl rokem, co se týká investic, minulých, současných, asi i budoucích. A právě co se týká budoucí investice, to je čistírna odpadních vod, kde jsme takhle se krátce zastavili. V jaké je to momentálně fázi? Tak to je aktuální věc, kterou teď řeším. Rozhodli jsme se vedením města, že opravíme čistírnu odpadních vod, která je v havarijním stavu. Je již 17 let stará a životnost při projektování a při realizaci byla maximálně 10 let, takže zaslouží si to, je třeba na tom pracovat co nejrychleji. V současné době vybíráme administrátora dotace. Byly vyhlášeny výzvy i pro velikosti naší obce, i pro obce takhle veliké, jak jsme my, na projekty. Takže vybíráme administrátora dotace, budeme projektovat. Chtěli bychom vyprojektovat čistírnu odpadních vod celou. My jsme zatím pracovali na první etapě, takže vlastně udělat projekt na celou rekonstrukci čistírny odpadních vod. A s tím si představuji, a vedení města se mnou, nebo i radní se mnou, jsou zajedno, vyřešit ulici Mlýnská, kde máme, nebo také jsme převzali od Státního pozemkového úřadu výúst, která teče přímo do vodního zdroje. Takže to si představuji, že budeme projektovat. Pokud budeme rychlí, tak bychom koncem letošního roku mohli mít vyprojektováno. A víme o tom, že bude vyhlášena výzva na dotaci, na realizaci té opravy, takže bychom vlastně během zimy anebo na začátku příštího roku vybírali vlastně dodavatele. A pokud všechno dobře půjde, tak bychom za rok na to mohli jít do zkušebního provozu. S tím samozřejmě ruku v ruce jde koncese, koncesní řízení, tudíž budeme vybírat nového provozovatele. Je to podmínka dotace, takže vlastně budeme vyhlašovat koncesní řízení. A po zkušebním provozu, který trvá až rok, bychom skolaudovali a konečně si myslím, že by jsme mohli vyřešit tuto situaci aspoň na nějaký léta dopředu, že ty, co přijdou po nás, budou mít o tuto práci míň. To znamená, aby se teď odpověděla na moji připravenou otázku, jak dlouho by měla probíhat realizace, to znamená rok, dva? Pokud všechno dobře půjde, budu si to hodně přát, tak na konci roku 2023 bychom mohli mít skolaudováno a do trvalého provozu vlastně danou čistírnu odpadních vod. Tak jo, děkuji za odpovědi a někdy příště. Na viděnou. Děkuji. Já taky děkuji a na viděnou. Na tom posledním zmíněném prosincovém jednání zastupitelstva se začala formovat takzvaná pracovní skupina ke strategickému plánu. Samozřejmě strategický plán je plán do budoucna. Vy jste členem, to znamená, co je důležité teď momentálně? No tak teď momentálně v podstatě je nejdůležitější zhodnotit ten starý strategický plán. Ono je to, strategický plán je velmi honosný název, ale jedná se pouze o to, aby v podstatě jsme si řekli, jak chceme, aby to naše město za 7 nebo 10 let vypadalo. Takže o tom není nic jiného. A teď v podstatě nejdůležitější je, že probíhá anketa. A ta je buď to na webu města Volary, anebo i ve zpravodaji byla vlastně přílohou. Tak já bych chtěl požádat vlastně moje spoluobčany, aby jsme se k tomu dostali, aby jsme tu anketu vyplnili, aby jsme měli prostě nějaký prostředek k tomu, jak ten strategický plán a jak ty vize do toho budoucna, jaké by měly být. Aby se nám sešlo hodně těch podnětů k tomu. Já vás teď chytnu za slovo, napadla mi otázka, jak za ty 2 roky ve funkci radního vnímáte aktivitu občanů? Je slabá, je dobrá? Jak to vnímáte? Souvisí to i právě třeba s anketami?
Trošku myslel jsem si, že by se to mohlo jakoby za tu dobu zlepšit. Bral jsem si to i jako jeden ze svých úkolů, aby ta komunikace byla lepší těch občanů nebo i těch aktivit občanů vůči městu. Samozřejmě, že největší agendu v tomto směru určitě má paní místostarostka a pan starosta, který jsou nejvíc na ráně. A samozřejmě i já ve své provozovně taky tyhle ty věci řeším, ale byl bych rád, kdyby se lidi o ty věci veřejné starali trošku víc a třeba nenadávali jenom bokem, ale prostě přímo přišli a řekli, hele, tohle se nám nelíbí, tohleto. Ale už plno věcí se určitě i podařilo, jako podnětů od občanů bylo plno. Když dneska se půjdu na procházku, vidíte cyklotrasa, která se povedla, tam jsou dneska procesy občanů, který to chválí a zase s tímto způsobem budeme dál postupovat. Vy jste vlastně teď naznačil, s čím jste spokojen, a já se zeptám, je to taková obligátní otázka, zeptám se, co vás momentálně ve městě těší, co se třeba povedlo, nebo co se povedlo i předtím, a co vás trošku rmoutí, nebo s čím úplně nejste spokojen? Tak co mě těší, v podstatě, když jsme se bavili o tom strategickém plánu, tak za tu dobu těch posledních 7 let se plno věcí povedlo, když se podíváte na náměstí, krásné věci, revitalizace sídliště, hotel Bobík nějakým způsobem také funguje. Tak to jsou plusy a jsou nějaké minusy? Tak minusy. Nedaří se nám úplně, nebo je to otázka opravdu na dlouhou trať, majetek, který město vlastní, tak ten jakoby uvést znova k životu, třeba stará škola, kterou jsme měli v programu všichni, máme ještě na to 2 roky to nějakým způsobem strategicky vymyslet, když to vymyšlené jako je, co by se tam mělo dít, ale finančně pokrýt. No a potom, jakoby já jsem bydlím na Starém Městě, tak mě trošku trápí v podstatě stav našich volarských Hradčan, kterým jak říkám, a to je městský pivovar, bývalý městský pivovar, které vlastní vlastně Zefa SRO, a dneska já to považuji za už nebezpečnou stavbu, která jakoby chátrá, a byl bych rád, kdyby se nám ji podařilo zachránit. Ale je to prostě jenom vize, která nevím, jestli vůbec budeme ji schopni zrealizovat, nebo jestli majitel bude s tím schopný něco dělat. To mě na tom krásném Starém Městě vadí, že tam je takováhle ruina. Tak to je vize, jak jste řekl, dlouhodobý cíl. A teď na závěr našeho rozhovoru se zeptám. Mluvili jsme o 2 letech, něco více než 2 roky za vámi, necelé 2 roky před vámi, možná i více let. Uvažujete o tom po těch 2letých zkušenostech, že byste třeba navázal na tu veřejnou práci a třeba za 2 roky znova kandidoval a pokračoval ve své práci, třeba se vám potom naplní i ta vize, co se týká pivovaru polského. Tak ta práce zastupitele a radního není úplně jednoduchá, ale když jsem kandidoval, tak v podstatě voliči mi dali nějaký mandát a předpokládali, asi mi ho dali proto, že jak se budu chovat, nebo že budu přínosem. No ale až druhé volební období může ukázat, jestli jsem se toho zhostil jakoby dobře, takže asi bych chtěl kandidovat, ale je to trošku předčasné, uvidíme, jestli mi to dovolí zdraví a duševní svěžest. To znamená, dá se říci, podle vašich slov, ty 2leté cíle se naplnily, 2 roky práce byly pro vás přínosem a řekl jste se tam pokračovat, takže já vám poděkuji, popřeji mnoho úspěchů i do další práce a zase někdy před kamerou, někdy příště se budu těšit na viděnou. Já taky se budu těšit a ještě bych chtěl všem popřát plné zdraví v letošním roce a hodně štěstí do dalšího období.